sociální síti, na profesní sociální síti, díky jeho příspěvku, kde doprovázel muže v závěru života a přitom využíval jeden z těchto nástrojů. Já taky využiju, že ten příspěvek bych tak chtěla přečíst. Dopředu se omlouvám, jestli mě to opět znovu dojme, ale pokaždé, když to čtu, tak mě to dojme. Takže Pláč povolen, ale je to právě o té síle toho okamžiku a vlastně o té kráse, co se může stát, když jsou na správném místě správní lidé. A chtěl bych se pokusit vyjádřit niternou myšlenku o tom, že smrt a umírání může být provázena nejen klidem, pokojem, ale i krásou. Jsem o tom sám přesvědčen. V okamžicích lidského odcházení jsem několikrát pocítil a na vlastní oči viděl to, co pohnulo mým srdcem a krásou dozajista bylo. Jedna z takových vzpomínek se odehrála na počátku jara. Příroda byla plná slunce a vody. Na nebi pluly ten den oblaka tak rychle a paprsky slunce probleskovaly skrz pohupující koruny ojíněných stromů. V jarním voňavém vánku jsem vyrazil na asistenci k mladému muži ve středním věku. Tento muž umíral. Byl to krásný člověk. Pamatuji si jeho pohled hlubokých očí, krásné ruce, jeho měkký hlas vyprávějící příběhy o cestách a dobrodružství. Nechtěl ještě odejít, byl tak mlád. Společně s manželkou měli mnoho plánů. Chtěli vyrazit na své dlouhé cesty spolu, tak jako to dělali celý svůj společný život. Chtěl tolik žít, ale cítil, jak z něho každým dalším nádechem a výdechem život odchází. Tenkrát, když jsem jej naposledy viděl, byl už velmi slab a stěží mohl mluvit. Po koupeli na lůžku v mobilní vaně muž odpočíval, dívali jsme se mlčky na sebe. Napadlo mě zahrát na hudební nástroj koši, malý bambusový zázrak z Pyrenejských hor. Sedl jsem si na zem k jeho lůžku, chytl ho za ruku. Nyní tiše přišla jeho manželka za námi do pokoje. Ulehla vedle něj do jeho lůžka. Přivinula se k jeho křehkému tělu, objala jej a držela za druhou ruku. Zatímco jsem hrál na zvonečky koši, zasypávala jeho obličej polibky, hladila ho ve vlasech. Miluji tě, řekli si ve stejný okamžik. Venku se rozevřela obloha a skrze plující oblaka nás zalila oknem sluneční zář. Ještě než jsem zavřel oči, které se mi zalévaly slzami, spatřil jsem neskonalou krásu. Ten krásný člověk se usmíval, jeho žena taky. Drželi jsme se všichni za ruce a nechávali na okamžik vnímat jen tuto chvíli. Slunce, hřejivý zvuk zvonečků, lidský dotyk, lásku. Nic ostatního v tento okamžik neexistovalo, jen čistá krása. Toho dne jsem viděl onoho muže naposledy. Neřekli jsme si s Bohem, ale nashledanou. Když jsem odjížděl z asistence, zastavil jsem u jednoho velikého stromu. Posadil jsem se a opřel svá záda o jeho letitý kmen. Paprsky jarního slunce mi dopadaly na tvář a do očí. V uších mi stále zněla poslední slova, který mi muž řekl, než jsme si podali ruce a já odešel. Řekl mi, děkuji ti, Michale, teď jsem byl opravdu šťastný. Jeho pozemská cesta skončila den poté. Odnesl jsem si z tohoto setkání vzpomínku na chvíli, kterou lze velmi těžko popsat skrze slova. Já bych vám, Michale, chtěla poděkovat za tyhle krásné chvíle, které dokážete přinášet i právě v ten téměř úplný závěr života. A zase se vracíme k tomu, že i na tom úplném konci, když nebudeme mít v hlavě nějaké představy, co je a co není možné, tak se toho dá dělat opravdu hodně.
A já bych se to pokusila maličko odlehčit, protože tenhle příběh je opravdu velmi silný a já musím říct, že jsem měla opravdu co dělat, abych ho dokázala přečíst až do konce, ale moc jsem si přála, abych vám ho mohla přečíst až do konce. Já bych se chtěla zeptat, Michal, co bylo dřív? Jestli láska k těmhle úžasným nástrojům, anebo vlastně ta cesta, která vás přivedla k práci terénního osobního asistenta v mobilním hospici? Či to přišlo tak nějak spontánně všechno najednou? Všechno jednou Já bych chtěl, jestli můžu ale ještě něco říct předtím, že bych chtěl v první řadě poděkovat vám, Danielu, že jste nás pozvali tady do Stromu života, do téhle krásné festivalu. Přestože jsem teda velmi nervózní, tak se cítím zároveň velmi krásně, protože mi tady s váma hezky. Sešlo se tady spousta krásných lidí a cítím se tady tak jako doma. A ta tréma je jenom z toho, že prostě já nejsem zvyklý takhle před lidma moc mluvit. A ještě k tomu o věcech, které se těžko vyjadřují slovy, ale přijeli tady se mnou mý přátelé a kolegové jako velká podpora. Taky za to moc krát děkuju. A jak jsem se k tomu dostal, tak mi ten křižovatka mi vlastně kdyby toho života samého, toho osudu, protože já jsem dříve pracoval v terapii tmou jako opatrovník. Staral jsem se vlastně 3,5 roku o lidi, co vlastně měli pobyty ve tmě. A tam jsem, nejenom, že jsem s těmi lidmi povídal, ale sám jsem k nich chodil do tmy a pracoval jsem tam vlastně s těmi hudebními nástroji už tenkrát, intuitivně. Prostě co jsem cítil, že mi dělá dobře, mě samotnému, tak jsem potom třeba vlastně doporučoval ostatním lidem a zjišťoval, jak to lidem dělá dobře, jo, té tmy. A když jsem vlastně potom skrze právě ty křižovatky, které jste na dlouhou povídání, jak jsem se vlastně do toho stromu života dostal, bylo to z části jako nemocí, kterou jsem měl celkem jako vážnější, protože jsem přestal chodit a vlastně se pohybovat úplně a říkali, že už nikdy nebudu chodit, ale prostě dopadlo to krásně skrze přírodu, jak tady Aron Táborský mluvil, tak vlastně úplně proto jsem rezonoval, protože příroda mě zachránila opravdu. No a díky tomu jsem se dostal do stromu života a ty nástroje jsem začal používat vlastně intuitivně od prvních asistencí. Jo, já myslím, že první dětská asistence, na to nikdy nezapomenu, no, kdy vlastně jsem měl sebou jenom jednu misku a jedny zvonečky koší. Jo, v té době jsem ještě těch nástrojů neměl tolik, tak když jsem viděl tu radost v těch očích toho dítěte, tak už jsem to prostě sebou vždycky nosil a líbilo se mi právě jak ve stromu života, jak mě to vlastně od samého začátku začali podporovat, kolegům se to líbilo moc. A nejenom kolegům, ale mým vlastně nadřízeným, což tady Honzik je vlastně víceméně můj nadřízený. Tak všichni byli z toho nadšení a došlo to až tak daleko, že vlastně mě podpořili v té muzikoterapeutické škole, které budu nastupovat vlastně příští rok. A do té doby to dělám teda jenom intuitivně, proto já jsem vám to i psal, že já jsem profesionál. To vůbec ne. Já prostě to nějak pracuji prostě s tím srdíčkem, jak to cítím, co zrovna si mohu jak kdyby u každého toho jednotlivého klienta dovolit, jo, protože jsou různí klienti s různýma diagnozama a já tam nemůžu hnedka s šamanským bubnem bouchat třeba u někoho, kdo potřebuje ten klid a ty jemnější energie třeba. Ale jsou se lidé, co právě naopak potřebují rozproudit. Jo, to jsou častokrát ty děti. A takže vlastně tak jsem se do toho dostal. Prostě tak osudem. Já jenom doplním. Já jsem si právě přečetla ten nádherný příspěvek, který Michal před pár měsíci napsal, tak jsem ho samozřejmě musela dneska oslovit. Protože jsem věděla, že ten festival už se bude konat, ale nebyl ještě pevný program. Já jsem říkala, to by byla taková třešnička na dortu tohleto. A tak jsem Michalovi napsala a Michal byl tady jako rád, že jsem mu napsala, ale řekl, že jsi velmi stydlivý a že si to jako opravdu musí nechat projít hlavou, což samozřejmě respektuji. Dlouho. Ale měli jsme dost času, bylo to tak před půl rokem.
Ale z nějakého důvodu ho ta naše akce oslovila natolik, že vlastně překročil ty svoje vnitřní hranice a my si ho tady dneska můžeme užívat. A kromě Michala je s ním tady jeho, na mě působíte kluci jako kamarádi, takže musím říct, že kamarád a teda vedoucí, a slyšela jsem, že i kapitán, posádky, Honza Klos. Honza, já vás tady taky vítám. Pro mě je krásné, že vlastně tuhle profesi, toho doprovázení, najednou nedělají jenom ženy. A že tady vidíme úžasné, citlivé muže, kteří to dokážou úplně stejně krásně. Jo, vždycky se říká, že ta péče a ta citlivost je v rukách ženy a nemusí tomu být tak. Honzo, já vás tady také vítám a vás možná poprosím, jestli byste něco trochu blíž řekl vlastně o Stromu života, organizaci, ve které jste přijeli. Tak, dobrý den i ode mě. Já se jmenuji teda Jan Kolos, jsem sociálním pracovníkem v odlehčovací službě a vnímám se v prvé řadě jako kolega vlastně toho Michala. A já si vlastně velmi vážím toho, že v tom našem stromě to tady máme jako primárně nastavené, že jsme prostě kolegové a máme to takhle rozdělené, že každý si věnuje jiné činnosti, ale na konci je v ideálním případě prostě ten spokojený pacient a spokojená rodina. My jsme přijeli za váma trošku zdaleka, možná tady slyšet na našem nářečí, ale Strom života je vlastně mobilní hospic, který působí ve 3 krajích, a to teda v Moravskoslezském, ve Zlínském a v Olomouckém kraji. Vlastně taková naše, řekl bych, trochu rarita je to, že my jezdíme po těch krajích úplně vlastně všude. To znamená od těch velkých měst, jako je Ostrava, Olomouc, Zlín, Havířov, Český Těšín, až to jsou ty nejvíce zapadlé vesničky na Valašsku. To znamená, že blíží se zima a pro naši práci to bude teď zase trošku zábava, protože budeme bojovat s těmi kopečky a podobně. To znamená, že nikoho jako nevylučujeme z toho, že bychom měli nějaké místo, kam dojíždíme, kam ne, v rámci těch 3 krajů. Strom života vlastně oslavil 10 let, jsme teď měli na jaře takovou velkou oslavu, takže už je za náma nějaká práce, nějaké výsledky a věřím, že rodiny, které byly spokojené s tou naší činností. My máme průměrně v té naší hospicové péči 800 pacientů za rok odprovoděných, takže vlastně je to velké číslo. Jak Michal zmiňoval, máme i dětské pacienty a ten náš mobilní hospic ten náš strom vlastně má takové 3 základní větve. Jedna je ta zdravotní služba, což jsou sestřičky a lékaři, kteří jezdí k těm pacientům, který byla diagnostikovaná ta paliativní léčba. A vlastně dojíždí tam a starají se o to, aby z hlediska těch zdravotních projevů se cítil komfortně ten pacient. A protože jsme chtěli, aby ta rodina, aby ten pacient měl co největší podporu v tom domácím prostředí, tak vznikla vlastně odlehčovací služba, což vlastně tady reprezentujeme my 3. A my se staráme o to, aby ti pečující měli dostatek sil na to, aby mohli stále pečovat. Naše služba je velmi, ale velmi flexibilní, to znamená, že my z týdne na týden prostě máme různé uživatele s různými požadavky a my vlastně každý týden tvoříme ten rozpis znovu a znovu, takže je to velmi živá práce. A proto, aby ta naše služba byla komplexní a abychom vlastně i pokryli to, aby se ti lidé cítili dobře i po psychické stránce, a samozřejmě, aby bylo potom postaráno i o ty pozůstalé, tak máme 3. službu a to je odborné sociální poradenství. My máme kolegy z poradny, kteří se starají o to, aby v těch rodinách třeba byly nějaké témata otevřeny, pokud mají být otevřeny. Starají se o různé věci, aby ta rodina měla například příspěvek na péči, pokud žádají a podobně.
A zároveň to odborné sociální poradenství se stará o takovou jako osvětovou činnost, což se mi strašně líbí, že my tam vlastně v tom našem stromu pracujeme tam v tom našem krásném domě a chodí tam třeba na denní bázi školky nebo první stupně základních škol a kolegové tam mají pro ně třeba takové krásné pohádky, kde Honza, vlastně jmenovec, ilustruje na případu nemocné čarodějnice, jak vlastně funguje ta naše činnost toho mobilního hospice. A zároveň třeba Honza a jeho kolegyně jezdí třeba do škol a tam taky otvírají třeba ty témata toho, když nějakému dítěti třeba umře rodič nebo babička, je to takové složitější v té třídě, tak nabízíme takovou možnost třeba to téma tam otevřít na podporu toho pracovníka, pokud to dítě si přeje, tak je to tam třeba diskutováno v té třídě. Moc děkuju. Já si myslím, že je dobré, že jste právě vysvětlil ty jednotlivé složky, které vždycky v těch mobilních hospicích fungují. Že se to vlastně posunulo od toho, kdy se řešila jenom ta zdravotní stránka, která je samozřejmě nesmírně důležitá, protože člověk, který má velké bolesti, nemůže naplno si užívat těch závěrečných chvil, které tady má. Mně se velmi líbilo a vnímám to úplně stejně, jak jste to tam, Michale, jako řekl, že vás vlastně vaši kolegové podpořili v tom ty nástroje při těch svých osobních asistencích využívat. A tam si myslím, už se ukazuje vlastně ta otevřenost mysli té celé vaší organizace. Že na to slyší, že to podporuje, že podporuje vás, abyste se zkusil v tom rozvíjet i jako po té profesionální, já říkám zkoušel, protože já někdy mám pocit, že ta intuice stejně vždycky je to ten největší základ. A někdy zjistíte, že vlastně ty kurzy nejsou až tak úplně potřeba, že ta reálná zkušenost, kterou máte s těmi nástroji mezi těmi lidmi, a s tím, jak to jde z toho hlouby srdce, tak se to poskládá vlastně takhle krásně samo. A proč vlastně děláte zrovna tuhle práci? Tak u mě to jsou dva takové vlastně hlavní důvody. Jeden ten třeba slovo nelíbí důvod, ale nevím, jak to teďka nahradit. No prostě jedna z těch směrů je práce pro druhé, že vlastně tam cítím obrovskou potřebu vlastně být s těmi lidmi, kteří to nejvíce potřebují. Na sklonku toho života potřebují ten pocit toho bezpečí, té lásky, toho, že na to nejsou sami, že jsme schopni být s nimi v těch nejtěžších okamžicích, nejenom s těmi samotnými pacienty, ale s jejich rodinami, že si s nimi povídáme, jsme tam s nimi, pomáháme jim jako v různých směrech. A ten druhý důvod je vlastně práce jako mě samotného, to znamená, já v tom nacházím ten hluboký smysl a vlastně od té doby, co jsem ve stromu života, tak ten život se mi neuvěřitelně zkvalitnil. Mám pocit, že opravdu žiji vlastně ty poslední více 2 roky. Že si užívám každé vteřiny, protože ten zítřek není samozřejmostí, ale není to, že by byl furt nějaké strachu nebo depresi, že to brzo skončí, to vůbec, to právě naopak. Ale člověk spíš oslavuje opravdu ty malé zázraky každý den, že prostě východ slunce a třebotající se lístek tam za oknem. Já jsem to už měl dříve, ale je pravda, že teďka to mám ještě mnohem víc. Takže práce v hospici, jak si mnozí myslí, není jenom smutná, ale je velmi radostná. To, co třeba se těžko říká lidem, kteří v tom nejsou nějak zainteresovaní, protože jsme pro ně takový blázni, jak je možné, že se můžeme smát a radovat se, jak můžu psát článek o kráse umírání. Ale já na to tak jako trošku kašlu, já prostě říkám, jak to je, já cítím. A prostě ten, kdo se toho dotkne někdy, tak pochopí. Jo. A dneska to tady hlavně zaznělo mnohokrát. Právě já jsem ve všech těch jednotlivých přednáškách jsem se našel,
našel jsem tam přesně to, co mám i já v sobě. A myslím, že my všichni tři, co jsme tady, nebo všichni teda. Takže z toho života, já nechci, aby to byla jako nějaká reklama, to vůbec ne. Já jsem tady já sám za sebe v první řadě, ale já jsem v životě nebyl jako víc hrdý na svého zaměstnavatele, protože tak, jak jsem to psal už v tom úvodním asi nějakém psaní, co jste mi po mě chtěla, že ta podpora a hlavně může být fakt sám sebou. Já tak, jak jsem prostě bláznivý, autentický, tak v té práci můžu být a je to strašně osvobozující. Takže Honzi, já bych se přimluvil za to, že jak to vlastně Michal řekl a jak to potvrdil náš včerejší příjezd a naše večer strávená na Bačalském mlyně, tak jako v skutku nejsme normální. To jako bylo evidentní, protože jsem v 11 šel ze sprchy a už jsem se šel lehnout a teď jsem tam viděl Michal s Zdeňkem, jak tam mají tady ty nástroje všechny, jak se tam jako zkouší, jak jsou úplně nadšení z té hry. A já jsem si říkal, jako na nás fakt nic normálního. A že to je vlastně úplně to krásné, protože jsme fakt jako divní takovým krásným způsobem. Ale mě si to jako tak přitáhlo, ta práce, řekl bych, jako dosti nevědomě, samozřejmě z té racionální stránky. Neměl jsem práci a bylo volné místo v hospici, jsem si říkal, zkusím a uvidíme. Ale jak člověk jde tu cestu a jak zažije nějaké situace a jak se v tom začne orientovat, tak jsem pochopil, že tam bylo něco hlubšího, co mi jako dávalo obrovský smysl v té práci. A jak říkal Michal, vlastně ten smysl je něco, o čem teď vůbec ani nepochybuju. A myslím si, že v tom stromu našem je to strašně osvěžující v tom, že my furt ladíme, co děláme a jak děláme, snažíme se naše služby být co nejvíce profesionální, snažíme se furt vylaďovat, měníme je, ale vlastně řešíme furt hlavně tady ty dvě otázky, protože to třetí, ta nejdůležitější, to proč, tak je strašně silné u těch lidí. A já už tam vlastně budu 7. rokem v tom stromě a já vlastně vidím, jak se ti lidé mění a jak se vyvíjejí od toho třeba nástupu, oproti tomu, když tam jsou třeba 3-4 roky a opravdu jako ten člověk úplně jako rozkvete tou prací. Takže, jak říkal Michal, tím, že jsme velmi blízko tomu odcházení, tomu umírání, tak nás to jako obrovsky oživuje. Když jste, Michale, mluvil, tak jste vlastně říkal, že jeden z těch důvodů, proč to děláte, je vlastně, že chcete pomáhat druhým, kteří tu pomoc potřebují. A mně se nedávno líbil právě jedna taková řeč, ve které zaznělo, že míra lidské inteligence by se neměla posuzovat podle toho, jak jsme chytří, kolik znalostí máme, ale jak jsme otevření tomu pomáhat druhým lidem. A myslím si, že jsme se tady sešli právě v takovém složení, kde to velmi dobře chápeme. A já, když jste, Michale, hrál na ty úžasné nástroje, tak oni mají opravdu kouzelný zvuk. A nejspíš je to i těmi vibracemi, které vlastně při tom zvuku vydávají a které tak asi nejspíš kouzelně pracují s tou naší duší. Je jich tady opravdu velké množství, takže já pojmenuju tibetskou mísu, zvonek, flétnu a budu končit. Takže možná bych teď dala ještě prostor, abyste nám vlastně představil ty jednotlivé nástroje a možná i řekl, kdy třeba se rozhodnete sáhnout po tibetské míse, kdy se rozhodnete sáhnout po bubnu. Tak já začnu tady třeba z kraje. Tak tohle vlastně mám půjčený nástroj, s tím se teprve seznamují. Tak to je takzvaný bubínek štěstí. Je to takový trošku větší bubínek štěstí, ale je úplně fantastický, má takový krásný. No, to potom bude slyšet vlastně na mikrofonu, teďka to není slyšet. No prostě to je velmi krásný nástroj, taky takový intuitivní, ale ten zatím nepoužívám u svých klientů, protože, jak říkám, se s tím seznamuji. Ale jinak tady jsou teda ty tibetské misky, všelijakých velikostí. Každá ta miska má jinou tóninu. Jo, já tady mám vlastně F-kové, Ečkové,
Dčkové a nevím, tam to malou. A tyhle misky třeba, ty jsem vlastně začal intuitivně používat u vigilních koma, kde ty lidé jsou většinou v té spasticitě silné, že jsou pokroucení, mají zaťaté prostě prsty, většinou sevřené v pěst. A tady u toho se mi právě několikrát podařilo díky té vibraci té misky, když jsem třeba tu misku položil na hruď, nebo i na tu končetinu, a vlastně jsem jako udeřil a ta vibrace se šířila vlastně jemně, velmi jemně, to není nic, co by třeba mohlo bolet. Je to, de facto to je až neznatelné. Tak se několikrát mi stalo, že ty ruce se povolily. Jo, opravdu zázrak, že ty pečující většinou úplně z toho byli dojatí, protože se jim to samotné nepodařilo, museli třeba nějaké ty mačkátka, co dávají do těch rukou, můžu vzpomenout na odborný název, tak prostě měli problém s ní dostat a když jsem použil tibetskou misku, tak se krásně otevřeli. Takže tibetská miska vigilní koma, fantastické. Potom můj nejoblíbenější nástroj jsou indiánské flétny. Já teda jsem amatér, já se učím na indiánskou flétnu teprve letos, ale tak jsem se do toho pohroužil, že už mám 4. Protože fakt to je velká závislost, nebo i tak návykové, že si nemůžu pomoci a už se dívám po další tónině. Takže jedna ta tónina je prostě fantastická. A nevím, která je nejblíbenější, ale třeba teďka na své narozeniny jsem byl v jeskyni hluboko pod zemí sám a hrál jsem zrovna na tuhle flétničku a opravdu je to můj jako fakt průvodce. To je prostě neuvěřitelný krásný zvuk. Já se pokusím na ní zahrát, že se mi třesou ruce a nejde mi hrát tak, jak jsem si představoval, tak třeba to teďka bude už lepší. Tibetský zvonek je vlastně podobně jako mistička, já teda na to nehraju takhle, protože to je takový moc ostrý zvuk, ale ťukám na to vlastně tou paličkou, jo, má to podobný efekt jako ty tibetské misky, ale nejvíc oblíbený nástroj, který je pro mě i nejvíc emoční, teď jsem zažil s ním zážitek s 38letou mladou, krásnou prostě paní, která odcházela, vlastně umírala a já jsem jí hrál na tyhle zvonečky, na oba dva a opravdu to byla jedna z nejsilnějších taky chvíl, které jsem ve svém životě zažil, protože jsem u toho tak radovala, tak když se štěstím a my taky, protože to fakt bylo silný. Takže zvonečky koši víceméně byli úplně všichni, děti, dospělí, starší lidé. Vlastně tady, jak máme ty fotky z vašich osobních asistencí, tak zrovna je, myslím, že zrovna fotky, ano. Protože pravda, že třeba starší lidé mají trošku strach z těch nástrojů. Já vypadám jak nějaký prostě šaman, když tam přijde vesky. Oni čekají nějaké housle nebo něco takového. A já tam vytáhnu tady tohle. Takže ty koši většinou mě tak jako přesvědčí o tom, že se ničeho bát a naopak se pak těší ještě na další asistenci s těmi nástrojema. No, tady ještě je další ta štěpletná, to je basová, meditační, na to se dá hrát klasicky. A tady ještě jedna malinkatá, šamanský buben, to mají rádi právě děti. Jezdili jsme a vlastně jezdíme zase teďka za dalším klientem s tou obrnou mozkovou a ty děti na to úplně reagují krásně. Že divoce se začnou prostě tančit víceméně, když na to začne člověk hrát. A už se nám stalo, že vlastně někteří pečující byli tak motivováni, že si koupili potom taky šamanský buben. Takže v těch rodinách už nacházíme některé tyhle nástroje právě už taky. Hlavně ty zvonečky, ty už visí v hodně rodinách. Pak je tady dešťová hůl, to je z kaktusu. To je taková jako imitace deště, mají to rádi děti. A když se jim to dá třeba hodně blízko k tělu, tak úplně křepčí radosti. Se to slyší vlastně. A toto je nádherný nástroj, to je vlastně, vypadá to jak handpan, ale handpan to není. Říká se tomu Queen Art, je to takový vlastně něco podobného jako bubínek štěstí. Já pak na to zahraju pokusím se teda zahrát na mikrofonu, ať to slyšíte všichni. A pak je tady ještě africký nástroj, kalimba, to je hodně známé. To je taky oblíbené, protože na tom člověk nepotřebuje vlastně ani umět hrát. To je improvizační nástroj, prostě tak jenom si cinká, já třeba si to beru sebou do hor, do lesa a jsem schopen třeba hodinu tak improvizovat a uklidní mě to. Taková forma psychohygieny tohle. A tohle je dost strašidelný nástroj, ten moc dětem, nebo
dětem ho nevozím, ale k těmu, co ten už znám moc dobře, tak jo. To je takový, teďka to vlastně slyšet nebude. To je hromový buben, to imituje bouřku. Je to strašidelné takové. No a to je asi všecko. Zatím. Já opravdu mám asi ještě stejný počet ještě na své mysli. A postupně, myslím si, že postupně i s tou muzikoterapeutickou školou se to bude rozrůstat, protože já jsem se to našel a hodlám prostě se v tom co nejvíce se vzdělávat a důležité, že to baví, neubaví, naplňuje a léčí. Já si dovolím říct to slovo, že léčí ty naše klienty. Tak to necháme tomu přítomnému okamžiku, ať si můžete zase znovu zaimprovizovat a my budeme tiše poslouchat. A to je vlastně závěr toho dnešního setkání, tahle krásné akce. Když se můj muž ptal, jestli to dělám ještě pro někoho jiného než pro sebe, protože já jsem byla tak hrozně nadšená, že já jsem už ani nebyla nervózní. Já jsem se tak na vás všechny hrozně těšila, protože já jsem věděla, kdo přijde, já jsem věděla, kdo tady dneska bude mluvit. A tak jsem byla nedočkavá vás všechny vidět. Takže jsem strašně šťastná, že to takhle pěkně plyne a vážně mě mrzí, že už se vlastně nachyluje ten závěr, takže držte mi pěsti, aby to nebylo jako premiérový a poslední ročník, aby jsme neměli premiéru a zároveň derniéru takovéhle krásné akce, protože fakt udělám všechno pro to, aby jsme se tady zase za rok v této podobné době mohli setkat a otevřít další krásná témata. A já mám už jako v hlavě úplně jako vymyšlený, co to bude. Takže děkuji všem, že jste sem dneska zavítali. Děkuji všem hostům, že přijali pozvání a někteří jeli opravdu zdaleka. A teď už to nechám Michala na vás.
Děkuji moc.